Lidi, a já vás vítám u dalšího u prvního videa z Minecraftu a dneska jsem si pro vás připravil prohlídku mého vlastního domu z Hello Neighbor. Není to úplně přesná kopie, ale takový ty základní věci tam jsou. Takže se na to podíváme. Máme tady samozřejmě klasický vchod. Normálně tady do garáže vedle, tady máme i klíč. A jak se můžete všimnout, tak tady je schovaný shulker box, ve kterém je sekera. A tato sekera se použije k tomuto, abyste odkryli tento shulker box. Což vám ukážu. A v tom je tento klíč od sklepa. A to znamená, tady je ještě jakože rozbitý výtah, kde máte normálně šachtu. Tady se dostanete do druhého patra, což tady máte ten kamera systém. Tady má Neighbor ještě nahoře ložnici další. No a teď se půjdeme ještě podívat dolů, tam, kde je ta třída, kterou on tam má i s tou učitelkou. Nevím vlastně, co ten Neighbor je, ale je to dost divný člověk. Takže tady jsem mu udělal taky tohle, jak tady má. Tady v téhle skříni je tak nenápadně schovaná čestka, který zatím nic není, ale něco tam přidám. A to znamená, že tady můžete, a tato mapa, pokud někdy vyjde, možná vyjde, tak je to pro 2 hráče, to vám jenom říkám. Tady máte jakože zpomalování na toho Neighbora, slow motion sheep. Tady je normálně ta třída a pak tady máte, ještě to si musíte odemknout. A tady je vlastně vstup do hlavní takhle, jakože do garáže. A tady někde, myslím, že měl být klíč nahoře k těm dveřím, kterým jsem teďka přišel, abyste si to, jo, tady tohle ty patří tady k těm dveřím. A to znamená, že tu páčku jsem tady dal jen tak, abych vám to mohl ukázat. Že to tady přes vůbec být nemá. Ještě vlastně ta mapa teďka je v podstatě ještě v betě, probíhá stavbou. Ještě jsem si na to předtím ještě si na to povolám nějaký pak kámoše a dostavíme to. Takže tahle mapa možná tak vyjde za měsíc, protože víte proč za měsíc, protože tahle mapa to nebude jenom jeden Neighborův barák, ještě vlastně tady to ukážu, to je basement, a ten Neighborův barák nebude jenom jeden, ale budou rovnou 2. Ještě z Alfy 4, což udělám tak, protože prostě to takhle chci mít, protože abyste si mohli tak vyzkoušet oba 2 druhy baráku. A jen tak po informaci, tohle je lidi, verze Minecraftu 1.1.09. A tohle nestáhnete na obchod Play. Teď se za chvilku se přesuneme. Teď vyjdu ven a přesuneme se na to a ukážu vám, jak si tu verzi stáhnout. Nejde to na každý telefon nebo na každý tablet. Takže teď se tady přesuneme z Minecraftu. Jo, a jinak ten svět by se měl, pokud si se mnou, když tak budete chtít někdo zahrát, tak mám i svůj vlastní ten online server a to vám ukážu. Takhle, musíte si tady jít na internet. Teď se tady dostaneme k tomu Minecraftu, jak se stáhnout. Takže jste tady na internetu. Tady si napíšete Aptoide. Dáte tady, normálně kliknete. Tady na ten první odkaz. Musíme počkat. A tady, jak vidíte, tady tohle install, tak to stáhnete. A tady, jak vidíte nahoře, tak už se vám tady stahuje Aptoid 8211 app. A tam není takovýhle číslo, to se vždycky změní. Teď na to kliknete, jednoduše. Musíte chvilku počkat. Já mám ten antivirus, takže to kontroluje, jestli to je v pořádku. Takže vidíte, teď dáte tohle. Tady, jak vidíte tohle, tak tady jenom zmačknete na neznámé zdroje, dáte OK. Dáte instalovat. Ty neznámé zdroje se vám zaply jenom na chvilku, co instalujete tohle. Ale pak se vám zase automaticky vypnou, takže se nemusíte bát, že se vám tam dostanou nějaký viry jen tak. Chvilku počkáme, než se to stáhne. A teď musíme počkat.
A takhle jinak lidi přes ten Aptoid můžete, nebo je třeba i aplikace, třeba One Mobile Market nebo IO Downloader a tady přes tenhle Aptoid stáhnete hry zadarmo, které na Opod Play jsou za peníze. Takže tohle je v podstatě taková apka, přes kterou stáhnete všechno zadarmo. No, musíme chvilku ještě počkat. No a lidi, jinak tohle stojí, když já už ten Aptoid mám stáhli, tak se vám to ukázal. Až tady budete mít otevřít dole, tak můžete zmáčknout rovnou, aby se vám to otevřelo a já dám hotovo, protože vám to ukážu. Neobjeví se vám to na hlavní stránce, ale objeví se vám to někde tady, takže já to mám tady. Takže si to rozkliknete jednoduše. Chvilku počkáte. Počkat, tak. Tady si dáte, píšete si tady Minecraft. Dáte A Store, tam musíte mít. Pocket Edition a tady jak vidíte 1.1.0.9. A pak já to mám už stáhlý, takže vy na to kliknete, tam máte install, nebo prostě nějaký nápis. Tam se vám normálně stáhne klasicky jako na Opod Play ta čárka. A až to budete mít hotový, tak by se vám na obrazovce měla objevit taková ta věc, když jsem stahoval ten Aptoid z internetu. Takže ty neznámý zdroje zase zapnete a úplně stejně. Pak se vám by tady měl odvět install, na to kliknete. A ještě se tady musím třeba podívat na tohle video z Minecraftu jen tak. A řeknu vám, že tahle verze, to je něco úplně jiného, že tahle verze není oficiálně od Minecraftu. Nebo jakože je, akorát, že Aptoid tu verzi ukradl jakože prostě nebo vzal tu verzi od Microsoftu a dal ji na to, jakože takhle normálně už prostě na tenhle Aptoid. A v podstatě je to docela dobrý, protože tahle verze ještě není ani prostě, no tuhle verzi nikdy neseženete, jenom na Aptoidu. To je úplně nejnovější verze, která je na Opod Play normálně stáhnout nejde a dobrý je na tomhle, že můžete mít lepší Minecraft a zadarmo. No a tohle by bylo v podstatě k tomuhle videu všechno a byl bych rád za to, kdybyste dali nějaký ty lajky a díky vám